přišla plehnout, že je unavená a teď ji nějak nemůžu probudit. Sloumám s ní, mluvím na ní, poplácávám po tváři a prostě vypadá to jako, když vůbec nespí, jako když já ani nevím, jestli dejchá nebo něco. Teda zdravotníci fungují, takže se prostě jako přijde a vy teda vám tenhle tůžeb a dojedete za ním někam do nějaký chatky nebo něčeho takového. No? Zkuste dělat všechno maximálně realisticky. Jo? Prostě byť je to soutěž, každý rozhodčí vám na každém stranu ještě řekne něco jiného. Já po vás chci, abyste byli co nejvíc realistický. Prostě na férku, když bude, že přiložíme vyloženě, vyloženě to koně. Přesně tak, prosím. Jo, tak, jak byste to dělali opravdu v reálu. Takže je to, je to chatka, není to tady ta chatka konkrétně. No, je to tady nějaký to, pokoj. Tak, nějaká, ale. Jo, tohle to se jako promítne, jako dojeme. A kdyby cokoliv, já jsem dispečink. Jo. Jakýkoliv dispečink, prostě. Dobrý. Polobuch tady, jo? Přítel na telefonu, Big Brother. Takže prostě vodní záchranář. Ano. Děkuju mnohokrát, až se mě pochválí. Můžem? Dobrý den, zdravotníci, vy jste nás volal? Jo, jo, jo. Tak, co pak se stalo, pojďte nám to říct. Poprosím, zavřít. Jo, já jsem přišla plehnout, že je unavená a teď ji nějak nemůžu probudit. Sloumám s ní, mluvím na ní, poplácávám po tváři a prostě vypadá to jako, když vůbec nespí, jako když já ani nevím, jestli dejchá nebo něco. Jo. No, tady. A večer šlo spát normálně, jo? Ne, to není večer. Jo. Ráno vstali a po obědě, že je unavená, čumili jsme na televizi, takže se na chvíli natáhnout. No a po hodině a půl jdu zbudit, že půjdem něco dělat. A vám je dobře? Jo, mě je dobře, já mám akorát tu vaxnovajznu, ale to s tím nesouvisí. No. Nějaký léky bere? No něco asi jo, se léčí s tou žlázou, takhle tady. Máš flašku chlastou, jo? Jo. Se žlázou, se štítnou žlázou? Jo, jo, se štítnou a astma, jakou flašku nebo co? S flaškou se neléčí. Tak, máme tady léky. Neurol? Jo. To je na to astma nebo co? Je to vyžraný skupár. To je na to astma nebo co? Je to dost a alkohol. Hele, co to je za léky? Plný plato vybraný. To je nějaký. A neurol. Kurva, bude se mnou někdo mluvit? To je na to astma nebo co to je za léky? Určitě to. Tak jo, no. Co to je za léky, chlapi? To je na to astma, nebo co to je? Ne, to není na astma, to je na uklidnění. Na uklidnění. No, tak to mám od toho cvokaře, co tam chodí se vždycky vykřesovat. Chodí taky, no. No, chodí někam, ale nevím kam, nechce mi o tom nic říct. Tomáši, Tomáši, prosím tě, získáš víc informací od pána vedle v kuchyni? Tak, my se vám ani podíváme, jo? Dejte nám tady trošku místo. Nereaguje na bolest. Tak, koukám, jestli dejchá, dejchá, reaguje na bolest podnět. Halo, paní, halo, halo, slyšíte mě? Je vám dobře? Je mi to asi, zkuste chvilku se mnou mluvit, jo? My jsme přijeli zdravotníci, váš manžel vás zavolal, teda nás. Bychom se na vás podívali, jo? Můžete na mě otevřít oči? Jo? A víte, řeknete mi, jak se jmenujete? Lenka. Lenka. Lenko, víte, jaký je dneska den? Lenko. Sobota je dneska, super. A Lenko, víte, kde jste? Doma. Jste doma, jo? Výborně. Tak už jí probudili. 94 plus. Už jí probudili, že váš? Už mluví, nebo co? Už jí probudili, nebo mluví, co je? Nebudeš bavit, nebo co? Mluví. Já mám kolega, jo, kolega. Já tak máme frekvenci 80, saturace 94, jo. A puls na oximetru? Mám to stejný? Jo, jo. Já jsem to neviděl. No, to tu. Jo. Tep 80, saturace. Tep 80, jo. Tak. Lenko, Lenko, stávejte. Kolik jste si vzala těch neurolů? Pár. Pár jenom. A zapila jste to něčím? To je mám flašku. Jo. Aha. A já asi víc dopytá? Ta flaška je takováhle, nebo tak je? Jo. Takže olej, takže nic? Tyhle prášky kombinace s alkoholem. Tak jo, dispečíku. Tak, Lenko, Lenko, já potřebuji. Vy jste se bouchla do hlavy? Ne. A neupadla jste, když jsi si šla lehnout? Ne. Může být kombinace. Bolí to, jo? S dechrovkou, citrusem.
Aha. Dobře, tak já to dohlásím posádkám. To není úplně podstatný, každopádně... Lenko. Au. Ruka? Ano. Lenko, vydržte. A mluvte se mnou, jo? Spát. A proč jsi si brala ty neuro pro ty prášky? Spát. Za chvilku budete mít klid, teďka mi musíte ale odpovídat, jo? Já ti vám říkám, že chceme klid. Hele, tři spíš míň, jo? Lenko! No. Lenko, stávejte. Zkuste se nevrtět, jo? Lenko, nespíte, musíte teďka si s tebou povídat. Co děláte normálně? Spím. No a trošku to bolí, ale no to bude lepší, máš to velký. Lenko, a co jste včera dělala? Lenko. Vytáhni tlakoměr, jo? Tak si pak řekni ho, jo? Jo. Lenko, nespěte. No, to chvilku to je nepříjemný a pak to pomůže, jo? Tak, Pavle, přechytneš si do hlavu? Tak, drž. Tak, to si uděje si to, jak to podám. Uk si nám ukazuje furt stejně. A to? Tep taky. Jo, 80 pulzů, 94 saturace. Jo. Haló, Lenko? Mluvte s náma. Pohodě? Lenko, haló. Tak budu měřit to, teprve. Bolí vás něco nikde? Jo. A co vás bolí? Ta hlava? A? Vydržte to, Lenko. Se bych to rozstříhnul. Dobře, ale ono to jde i vyhrnout. Lenko, víte, co je dneska za den? A vy víte, kde jste? Doma. Aha. A víte, s kým tu jste? S přítelem. Takže tlak máme 135 na 90. Tak, Lenko, takže to máme, ačku, bečku, cečko, tak si poslechneme. Puls na ruce. Ok. No. Dobrý. Lenko. Tak. Konec úkolu. Limit. Zařvi tam na něj, prosím tě. Aha. To jsem nevěděl, máme časový limit. No máme, jo. Aha. Máme. Tak, jaký je váš nějaký pracovní závěr? Jak byste, až přijede RZ teďka, tak... Takže kde je RZ, tak je tam prostě... ty léky, jak dopadla ta toxikologická linka? Co nám řekli? Na ten Eurol?
Kde jsi rozhodil? Dostal jsi odpověď? No, ono to neproběhlo totiž. Aha, takže nevíme. On volal, ale nedostal odpověď. Jo. Každopádně jsou tady vyžadaný 2, 4, 6, 8, 10, 12. On říkal, to je dost, ale jako není to asi... Myslím si, že to jde ještě sníst, jakoby, že jí bude akorát blbě. No hlavně, že jo, ty to nemůžeš vědět jistě, protože no, víš, jestli jakoby ty platíčka, že jo. Jasně. Jestli bylo celý, nebylo... To nevíme, alkohol nebyl. Kombinujme to vlastně s tím klinickým stavem, kdy jo. Ona i reaguje na vás, že jo. Kdyby měla se tak předávkovat, tak vyžrat třeba celý plata, notabene dvě, tak če odhrni to. Mm-hmm. Ještě? Mm-hmm. Loxilin, až samý dobroty. Tak, patrně by byla tuchá, jo, jako no. Fakt koma, prostě za tři, jo, nereagovala by vůbec, ale takhle vy vidíte, že ona, že jo, na oslovení nebo takový bolestivý podnět trošku větší, má nějakou taktilní stimulaci, jak jste s ním hýbali a tak ona jako reagovala, jo, takže jsme v charakteru nějaký somnolence. V podstatě, když jste jistý, jako by na Glasgow, tak tedy, jestli znáte škálu AVPU, ne. Vy googlete, je to jednodušší než Glasgow, jo? Mm-hmm. Ačko, alert, plně přivědomí, V, voice, reaguje na hlas, P, pain, reaguje mm-hmm. na bolest a U, unresponsive, nereaguje vůbec. Jo. Jo? Takže místo prostě 15 škál, máte, nebo 15 bodů, máte prostě 4 body, 4 podněty, jo? Je to jednodušší a pro vás jako pro lajky si myslím hodnější. Takže mm-hmm. třeba když se naučíte používat, bude to lepší. Okay. Jo? To jednodušší pro vás, tak. No a vedle toho tam měla ještě teda ty, tady prostě nějakou ano, tu modřinu. Ano, a kde ještě modřiny? My jsme ji nestihli prohlídnout celou. Každopádně měla ještě bolestivý na ruce, takže pravděpodobně se tady někde rozmlátila. Proto jsme měli podezření. To bylo trochu jinak. Pan nás měl lepší, protože pán byl velice agresivní. Jo, no. Takže tam viděl, že spále trochu porubal. Ano, ne, agresivní, že jo. Tohle mi udělal Benku, tak už jsi v klepetech. Je možný. Tak jo, takže prosím pěkně, ta situace je takhle nastavená, že máte prostě chlapa ženskou, je týraná, že jo, prostě teď si nějak pohárej a ona to vyřeší tím, že si prostě veme pár prášků a zapije to lokem. Ale ten stav prostě je takovej, že to není nějaký suicidium, nebo je to tak strašně vážný, jo. Ale účelem tohohle cvičení je, abychom i vás jakožto lajky donutili toho člověka fakt vyšetřit. Protože vy nemáte nějaký větší vzdělání, nemáte to přístroj, ale prostě máte ty oči a máte ten hmat, jo. A když, jak říkáš, dodržujete A, B, C, D, E, tak prostě jde to, jo. Za mě osobně, já se přiznám, já nejsem úplně právě zastáncem, jako třeba měření toku přes oblečení, takže jak říkáš, buď to roztrháte, prostřihat, nebo fakt vyhrnout, nebo je to natolik elastický, že byste to rameno a tu paži fakt jako z toho vyvlíkli, jak jste to už chtěli, jo. A tím pádem byste potom i... Což o tom bychom jich chtěli? No, to jste mohli, já jsem říkala, jako dělejte to realisticky, jako fakt jste mohli, jo. Já bych vás když tak zastavila, ale tady to šlo, okay. Jo, takže prostě byste tak uvěřili ty modřiny a aby to taky lepší. Tak, jinak volání, nevím, kdo volal, tady kolega volal. Volání na záchranku a na dispečing. Je vidět, že jsi to neměl úplně srovnaný v té hlavě. Jo? Vy jste volali trošku dřív, podle mě, než jste měli ty informace. Samozřejmě, že vždycky je možnost to dohlašovat, ale prostě zase, jo? Ty jsi zavolal a vlastně si nevěděl, proč voláš. Jo? Vypadlo ti to, nebo neudržel si to povědomí, nebo no, nesoustředil se. Jo? A přesně, to si tady zaznělo, ale on to fakt neudělal. No, já jsem říkal, že mám volat prášní kombinace s alkoholem. Tak, no jo, takže jako... Jo, rozumíte, něco je myšleno, pak je něco řečeno, pak to není uděláno, pak to není dovysvětleno, jo? Takže prostě ta komunikační smyčka se neuzavřela, bohužel, jo? Což je škoda. Urvaný plzeňací. Tak, takže, tak, když jste měli teda podezření na to násilí, tak co bychom ještě zavolali? Policie. Děkuju pěkně, jo, přesně tak. Jo, nějak diskrétně, abyste jeho nenasrali, aby on to neslyšel. A zase, když byste trošku víc chtěli, tak ona potom by byla... Hlavně na tohle to ti jedou automaticky. Jo. No ne, ale ty jsi to neměl hlášený. Jo, tak nebylo. On pro tebe, došel v kempu. Účelem cvičení je, aby jasný, byste jasný. Na to přišli a dohlásili to vy, protože vy jste ty první zdravotníci, kteří s tím přijdou do kontaktu. Jo? Je to vaše povinnost. No, teď to nebylo z dispečingu, no, ale byl vyhmátnutý tady. Jo, jako pan si to rozlišil sám. Tam právě záchranka vůbec nefigurovala v první chvíli. Nebyla na cestě nic prostě. No. Tak, jak jste si poradili s agresorem?
No, kolega doby, pokecali jsme si, tady je nešťastný moment, když si šel kolegu zkontrolovat nebo předat informace a to a měl si tu flašku v ruce. To jako úplně nebylo dobrý a ještě všiml jsem si toho, tak si se z toho nedokázal ani pohotově vylhat. Normálně si jak malý děcko skoval za záda a dělal si, že nic. To úplně není nešťastný řešení, kdybych do něj víc kéroval, tak mě tam neudrží. Jedině za cenu násilí a to zase není úplně ideální. No. Není to chtěný. Tak, ještě mi povězte nějakou osobní anamnézu od něj, nebo od ní jste zjistili, s čím se léčí. Léčí se paní se štítnou žlázou a začala chodit psychiatrovi. A dostalo se to ke kolegům? Jo. Dobře.